že půda nedokáže zadržet ani polovinu vody oproti tomu, jak to bylo před stolety. Poslední dekáda je historicky nejteplejší, přičemž posledních pět let jsou nejteplejší roky v historii měření teploty. Téměř 90% lidí si podle průzkumu uvědomuje, že klimatické změny ohrožují naši budoucnost. A téměř 80% lidí podporuje rázné snižování emisí. Více než 3/4 podporují konec těžby a spalování uhlí, které největší měrou přispívá ke změnám klimatu. Zastupujeme naprostou většinu společnosti, která vyžaduje akci pro klimatickou spravedlnost. Od nejstarších po nejmladší. Za touto demonstrací stojí široká a rozmanitá skupina. Možná se neshodneme ve všem, ale dopady klimatické krize jsou to, co nás spojuje, a kvůli tomu musíme spojit síly dohromady. A přišli jsme sem, abychom se s vámi spojili a abychom pomohli udržet tady život pro nás, naše děti, vaše děti, naše vnoučata i vaše vnoučata. A my milujeme přírodu a proto se ji snažíme chránit. A prostě tady vy, zamyslete se. A Aničko, proč my vlastně tu přírodu chráníme a jakým způsobem to děláme? Jak už jsem říkala na začátku, natáčíme videa na YouTube s tématy, které se věnují ochraně životního prostředí, a všechno, co ve videu říkáme, taky doma děláme. Používáme k tomu sociální sítě, protože dnešní svět je prostě plný sociálních sítí a většina lidí komunikuje skrze ně, takže doufáme, že se naše sdělení dostane co nejdál. Děláme, co z naší pozice můžeme, ale víme, že třeba dospělí mají větší možnosti ovlivňovat svoje okolí, třeba ovlivňovat i politiku a můžou ovlivňovat lidi ve firmách, kde pracují. Sami jako jednotlivci toho zvládneme jen málo. Když se ale my všichni spojíme, máme šanci, že nás příroda přijme ještě jako svoji součást. Hydrologové kritizují a apelují, vláda však odmítá veřejně připustit katastrofu, v jaké se nacházíme, a jaké zásadní změny v hospodaření s vodou musíme ve všech našich krajích podstoupit. Jsme obyčejní lidé, kteří jsou odhodlaní se bránit a ne jen naříkat na sucho a na jeho dopady. Cítíme se ohroženi na našem zdraví, na našich právech, na naší budoucnosti. Ale vláda nám nenaslouchá. Proto jsme se rozhodli obrátit na soud, aby ten přinutil vládu jednat. Náš spolek Klimatická žaloba České republiky už má přes 100 členů. A přidat se může každý, kdo se cítí, stejně jako já a Veronika, vládním přístupem ke změně klimatu ohrožen na svých právech. Přihlášky najdete právě ve stánku Petice za klima. Pokud byste ke klimatické žalobě měli nějaké další otázky, můžete se nás přímo zeptat zde, nebo na našich sociálních sítích, Facebooku, Twitteru, anebo na webových stránkách Klimažaloba. A tak...